Přeji pěkný den se Sudo Studios. Já jsem Aldirus a nastává kouzelný čas vánočních svátků, během kterého můžeme našim blízkým skrze materialistické dary ukázat naši lásku k nim. Ti méně šťastní z nás tento čas zasvětí přípravě na zkouškové, ti více šťastní pak budou trávit hodiny u televize, která jim ukáže, jak taková láska má správně vypadat. Abych se přiznal, ani zdaleka nejsem fanouškem českých vánočních pohádek. Řekl bych o sobě, že dokážu ocenit mnoho filmů a seriálů pro mladší publikum, vánoční pohádky v televizi mezi mě ale zdaleka nepatří. Neviděl jsem zdaleka všechny, takže tenhle můj výlev může schytat nějaká povedená pohádka, za což se omlouvám, ale to, co jsem viděl, mě nepřesvědčilo, abych dalším českým pohádkám dával další a další šanci. Každý rok Česká televize natočí minimálně jednu premiérovou pohádku na Vánoce. Přestože se evidentně jedná o snahu o maximalizaci sledovanosti v čase, kdy se v jeden čas dívá na telku skoro celá republika, no pořád se mohli aspoň pokusit, aby se neustále nejednalo o ten samý film. Jakože tyhle pohádky jsou si tak neskutečně podobný, až to bolí. Nejspíše natáčí s těma samýma kulisama. Rozumím tomu, že požadavek je natočit film pro cílovou skupinu mladších školních dětí, protože ta prožívá Vánoce nejintenzivněji, a jejich rodiče se v ten čas nejspíš mentálně vrací do stejného věku, protože jinak mi nenapadá, jak by se na to mohli dívat. Každopádně kvůli tomu nemusíte točit pořád dokola nový filmy. Když je tahle věková skupina tak úzká, tak se za 5 let vlastně zcela obmění. Místo toho by se nová vánoční pohádka nemusela točit každý rok, ale prostě jednou za pár let a mohl by se do toho víc investovat. Takže by se na ČSFD třeba dostala i nad 60%. Nemyslitelné. Vedle těchto každoročních novinek tu máme ale i evergreeny. Tím není nikdo jiný než Anděl Páně. Z českých vánočních pohádek nejúspěšnější film, aspoň co jsem zjišťoval. Jednoznačně tomu prospělo hvězdné obsazení, protože Ivan Trojan je borec. Ale tenhle film prostě nedává smysl. Proč je tam tolik dětských andělů a jen jeden dospělý? Vždyť byli všichni vytvořeni společně, znamená to, že Petronel stárne rychleji? Ale jak dlouho může stárnout, když je nesmrtelný? Proč do nebe vchází sami Češi? Je to snad jen český nebe? Tak proč je tam Panna Marie, svatá Veronika nebo svatá Anna? Proč tu nejsou čeští svědci? Proč slaví Ježíšek narozeniny v českém nebi? Takže je to mezinárodní nebe, ale pak by tenhle systém absolutně postrádal efektivitu. Pán Bůh si stěžuje, když posadil Petronela k nebeské bráně, že hraje karty, zatímco má odbavovat mrtvé duše. Pane Bože, každý den umře na zemi přes 150 000 lidí a Uriáš přiznává, že se svatým Petrem, který u nebeské brány pracuje normálně, musí hádat o každou duši, jestli půjde do nebe nebo do pekla. Aby se u nebeské brány netvořily fronty, musel by stíhat odbavovat více jak 3 lidi za vteřinu. Teda podle těch přesýpacích hodin a faktu, že Ježíšek slaví narozeniny o pozemských Vánocích, předpokládám, že čas v nebi Anděla Páně probíhá stejně rychle jako na zemi. Ale i kdyby ne, tak je tu pořád větší problém, a to nekonzistentní názory Pána Boha. Jakože Petronelův postoj k souzení duší byl v souladu s pravidly od Boha. Prostě předpokládal, že co je psáno v Bibli, tím se má řídit. A když někdo poruší pravidla, tak jde do pekla. Na to Pán Bůh říká, že život na zemi není zdaleka tak jednoduchý, aby šlo žít zcela bez hříchu. Petronel na to reaguje podle mě naprosto logicky. Prostě Bůh vytvořil svět a vytvořil v něm lidi. Potom vytvořil pravidla pro lidi, aby věděli, co mají dělat, aby se dostali do nebe a že je čeká peklo, když budou dělat něco špatně. Petronel naprosto správně upozorňuje na to, že Bůh vytvořil všechno a vše je dle jeho obrazu. Tak proč teda nevytvořil svět, kde by ta jeho pravidla fungovala 100% anebo pravidla, která by 100% fungovala v tomto světě? Pak jde jen a pouze o výklad a kontext těch pravidel a o tom, jak si svatý Petr nebo Uriáš dokážou mezi sebou uhádat člověka. A v tom případě by rozhodně Pán Bůh neměl trestat Petronela za to, že se první den v práci řídil přesně pokyny od Boha. A rozhodně by ho neměl trestat za to, že Uriáš, který v té práci funguje daleko déle, přemluvil k partičce karet. Každopádně, Petronel je tady trestaný za to, že upozorňuje za nedostatky, že rozsypal cukroví anebo že falešně zpívá a jeho úkol je napravit hříšníka, není to náhodou práce toho hříšníka, aby se napravil sám podle svého svědomí?
Tak jako tak jsem zvědavý, jaký budou televizní Vánoce letos. Nechci, abyste tohle video chápali nějak zle a věřím, že jste poznali nadsázku. To, že si neužívám vánoční pohádky, je sice pravda, ale pokud baví vás, tak je to skvělý a věřím, že si to užijete i letos. Za tým Sure Studios vám přejeme hezký svátky. Pokud vám po vánočních nákupech zbyde pár peněz, můžete zvážit, jestli se nechcete stát naším patronem. Do nebe vás to sice nejspíš nedostane, ale do popisku ve videích ano. Přidejte se k nám na Discordu, kde si po Vánocích rozhodně napíšeme, co kdo dostal. Do konce roku už na tomhle kanále nejspíš nic nečekejte, ale pak vás čeká spousta novinek a věřím, že se máte na co těšit. Zatím se mějte a čau.